Já vím, recept na guláš už jsem vám ukazoval, ale gulášů nikdy není dost, takže dneska tady pro vás mám jeden z kančího masa. Tady mám asi 800 gramů kančího masa, trošku osolím, opepřím a ze všech stran prudce opeču na rozpáleném sádle. Maso je opečený, takže může na chvilku ven a do kastrolu přidám jemně nasekanou cibuli. Restuju takových 15 minut, aby se hezky zbarvila a zbavila přebyteční vody. Přidám 3 nasekané stroužky česneku, lžíci švestkových povidel a dobře zarestu. 2 lžíce sladký mletý papriky, zamíchat a doplnit sklenici vína. Dál tady mám taky vývar, dala by se samozřejmě použít i obyčejná voda. Základ rozmixujem, přidáme maso, zaklopím to a nechám dusit asi takovou hodinku, hodinku 20, dokud maso nebude hotový. Než se guláš uvaří, tak máme docela dost času, takže se můžeme pustit do knedlíku. Já dneska udělám takový namixovaný. Budou tak trošku klasický hliníčkový, ale zároveň špekový. V pánvi opeču trošku špeku, ukážu vám množství na 4 menší hrnky. 5 starších rohlíků si nakrájem na malý kousky. Pečivo dám do mísy, přidám 30 gramů rozpuštěného másla a taky opečený špek. Oddělím si žloutek od bílku a přiliju 150 ml mlíka. Základ osolím, opepřím a dochutím muškátovým oříškem. Lehce promíchám, ať se rohlíky pěkně nasajou. Přihodím jemně nasekanou petrželku a nechám to chvilku stát. Namícháme, přidám hrst mouky, ještě 50 ml mlíka a na úplný závěr jemně vyšlehaný sníh. Funguje to. Bílek zlehka zamícháme a začneme formovat knedlíky. Mám tady 4 hrnky, které vymažu sádlem a vysypu moukou. Knedlíková směs, maličko ji přimáčknu a hrnky plním do 2/3. Horká voda, tak aby byla zhruba do poloviny hrnku, dám tam všechny 4, zaklopím to, vodu přivedu k varu, potom to stáhnu na takovou 3/4, to znamená na nízký plamen a budu vařit asi 12 minut. Guláš se krásně vydusil, takže na závěr přidám trošku drceného kmínu a taky sušenou majoránku. Knedlíky už jsou taky celkem tuhý, to znamená, že jsou hotový. No a teďka už to znáte. Guláš, knedlíky, čerstvý křen a trochu petrželky. Zvěřina je možná pro spoustu z vás tak trochu tabu, ale v tomhletom podání si zaslouží vaši šanci.